samotný logo není prostě synchronizovaný se zvukem. Dámy a pánové, vítám absolutně všechny milovníky počítačových her a ty, kteří se stále rozhodují, jestli se zločin vyplácí. Já jsem Tate, kdo mě ještě nezná, a dneska pokračuju maratonem oficiálních her s českým dubbingem, nebo her s oficiálním českým dubbingem. A dneska bych se moc zahrál s Kreplen Roboty, což je můj oficiální překlad, a prosím neples Roboty oficiálním filmem od Disneyho z roku 2005. Samotná hra vyšla v roce 2004 a nemá se samotným filmem vůbec nic společného, až na můj název. Jinak samotný American Mojji je americký vydavatel, který pracuje pro Eat Tech, a samotnou hru nám v roce 2004 přináší Enlight Software, který nám přinesl hry jako Kapitalismus, to je hra, Grand Hotel, to je taky hra, no, je to něco jiného, X2 Nebezpečí, X3 Sjednocení, nic, to jsou teda strategické hry, něco normálního. Přinesl nám sérii Trackmania 1 a 2. A pro ty pamětníky ještě si můžu pamatovat něco jako Bad Day LA, což je něco jako Hooligan Storm Over the Euro. Tak, dámy a pánové, samotná hra je určená 12+ a je určená dětem. Samotná hra disponuje českou lokalizací, kompletní českým dubbingem. A já bych tomu měl jednu technickou poznámku. Já teda nejsem teda stoletý páprda, který teda i recenzuje hry pro ING, nejsem jo, nějaký škarohlíd a podobně, už jsem taky něco nahrál a můžu se bavit i s menšíma i se staršíma lidma, ale na mé panové ta hra nemá problém přiznat, že pokud si vezmete zadní obal, tak je tam jasně napsáno něco jako Bad Language, jo, ona přiznává, že tam je něco jako satyra, násilí a Bad Language, to znamená, dámy a pánové, měli byste si během této hry dávat pozor na celkem slušně ostrou mluvu, tak já bych tu hru z tohoto důvodu nedoporučil přímo dětem. Děkuji za pochopení. Jdem na to a doufám, že se budete bavit. Tak, máme to možnost hrát na optimální lehká, já se to nechám na dáme na obtížnost špasák. Tak, hra nemá žádný intro, prostě jsme vrženi do příběhu. Jděte do dekontaminační komory a čekejte. Hrdinovi nepodívám do obličeje, tak jedna máme na tvrdo, nejde přenastavit. Tento glas říká, aby šel do dekontaminační komory. Dobrá, půjdu podle té žluté šipky na svém radaru a uvidíme, kam mě zavede. Tak, dále bychom tu měli mít něco jako šílené sázky. Tato stránka ve vašem deníku není zatím aktivní. Poznámky, tato stránka vašeho deníku není zatím přístupná. Jdete aktualizované informace o plánech, lodích, motorech a zbraních. Dobře. Už máme jediný úkol, držet se žluté šipky. Jděte do dekontaminační komory a čekajte. Krásno, my jsme ve vesmíru. Vrátný. Dobrý den, mohl byste otevřít dveře? To je má práce, ale vy jistě budete nejprve chtít něco vědět o Skreplendu, než půjdete dál. Já můžu si vybrat. Už nemám otázky, proč sem lidé nesmí, Skreplend, co je to za místo, kde to jsem. Kde to jsem? Jste na orbitálním prstenci Skreplendu, asteroidu obývaném roboty. Než se vydáte dolů do města Chiméry, musíte si ověřit, že nejste člověk převlečený za robota. Lidské bytosti sem nesmí, rozumíte? Rozumíme. Jsem něco chtěl říct, vůbec nevím co. Vy říkáte svému světu šrotiště? Ano. V minulosti to byla nádherná planeta, kterou lidé vytěžili, proměnili ve smetiště a opustili. Zůstali jsme my, roboti se strojení se šrotu, který tu po sobě nechali. Proto říkáme planetě Skreplend šrotiště. Proč sem nepouštíte žádné lidské bytosti? Žertujete?
Lidská bytost je pro roboty to nejskličtější, nejodpornější a nejnepříjemnější stvoření. Jen na ně pomyslím a dělá se mi zlé. Modlete se, abyste nikdy žádnou nepotkal. Jo, lidi, to je naprostý odpad, to je hnus, to nemělo vůbec geneticky nikdy to, já souhlasím jako robot, dáme pane, jsme roboti. Všechno bude robotí, jinak je to špatný. Nemám otázky, proč jsem lidé nesmí skraplen, kde to jsem, už nemám už otázky. Už nemám žádné otázky, mohl byste otevřít dveře? Jistě. Tak, zapomněl jsem dodat, dáme pane, samotnou hru teda ví, kdom vydání vydává taky. Jděte do dekontaminační komory a čekejte. Samotnou hru nám přináší Mercury Steam, který můžete znát třeba od novější série z Castlevania, Lord of the Shadow. No poměrně. Jinak aktuálně dáme pone 2021. Aktuálně v roce 2021 se nám hra vyloupla pouze a jenom pro počítače jako remaster. Což je to slovíčko, co znamená graficky hezčí, jinak nic jinýho. A původně 2004 byla hra dostupná pro počítač Windows a Xbox. Jděte do dekontaminační komory a čekejte. Byla tady dostupná pouze pro Xbox a počítač. A 2021 přišla v remakeu pouze pro počítače. Pardon, remaster, což znamená teda graficky hezčí na kniž. Jděte do dekontaminační komory a čekejte. Chcem říct, že tuhle místnost poznávám. Určitě tu byl nějaký Slayer. S nějakým... Tak máme jít dojít semka. Jděte do dekontaminační komory a čekejte. Test na viskozitu. Dezinfikuj možný styk s viskózou. Test ukončen. Vstup povolen. Hlaste se prosím na recepci. Mám jít na recepci. Půjdu podle žluté šipky na radaru. Tak, směřujeme žlutou šipku. Já bych rád, ale ještě na začátek úplně rád zmínil, že je pro mě hra absolutní prstvíl. Já jsem ji v životě nehrál a absolutně nevím, co od ní mám vůbec očekávat. Hej, kdo jste? A co jste to se mnou udělali? Jsme mniši, strážci chrámu. Právě jste byl skopírován do velké databáze. Byli jsme cože, pardon? Velkého čeho? Velká databáze je stroj, ve kterém se uchovává přesná kopie každého z nás. A když přijde smrt, přivádí nás zpět k životu. Vy máte stroj, který dokáže oživovat lidi? Ano, samozřejmě, roboty, že mám. Pardon, abych to vysvětlil, time out. Oni jsou roboty a když se rozeberou, tak může někdo znovu nahrát do jiného hardwaru. Jo, nejde to u lidí. Promiňte, mentální přenos zatím nefunguje. Tak bych jenom rád podotknul, že teda u robotu by to mohlo fungovat, u lidí zatím ne. Dobrý den. Nechápu do dneška, proč se většina raz nazývá lidi. Povězte mi, co je to ta velká databáze? Velká databáze je stroj, ve kterém se uchovává přesná kopie každého z nás a který nás v případě naší smrti dokáže oživit takové, jakými jsme byli. Pár minut po smrti vám velká databáze vrátí život, jako by se nic nestalo. Jak můžu získat extra životy? Stačí, když do velké databáze uložíte kopii své atomové struktury. Kopie můžeme dělat jen my, kněží. K naší lítosti jsme však nuceni požádat vás výměnou za extra životy o malý příspěvek. Samozřejmě. Zvedně dvě otázky. Dobrý den. Dobrý den. Co pro vás mohu udělat? Pánové mi neřeknou nic extra zajímavého. Je to tady kolosálně pěkný. Dobrý den.
celé jméno a reference? Jmenuji se Detritus Sutina. Jak byste již měl vědět, my tady v Chiméře nepřijímáme nikoho bez zaměstnání. Musím vám přidělit zaměstnání a potřebuji vaše reference. Není práce, není vstup, rozumíte? Obávám se, že nemám žádné reference. Pokud nemáte tak reference, podnikatel, musíte přijmout jakékoliv volné místo. A mne nyní čeká ta mrzutost, že vám nějaké musím najít. Ježišmarja, neobtěžujte se. Demagnetizátor, toalet, retroaktivní tester cyklotronu, ne, nic z toho už není. Možná ještě atomický šlehač. Ne, zbyla jen práce, kterou nikdo nechce dělat. Ze 149 lidí, jsem 149, je úplně na dně. Protonesika, metalonie, videohy, zatraceně, to je smůla. Jediné volné místo je reportér, máte zájem? No, když řeknu ne. Co takový reportér dělá? Téměř nic. Obrázky a články do chimérských novin. Máte zájem? No, tak jo. Už jsem zadal vaše osobní data. Do 10 minut vás čekají na radnici. Máte povolení sjet dolů do města geostacionárním výtahem. Přeji pěkný den. Problém s Jovem? Počkejte, co to se mnou udělali, když jsem přiletěl? Obvyklá rutina. Ověřili jsme si, že nejste žádné slizké viskózní stvoření a že jste s žádným takovým nebyl v kontaktu. Dobrý den. Co pro vás mohu udělat? Kdo jste a co děláte? Funkcionář. Jsem funkcionář, pane. Zpracováváme data, abychom mohli vytvořit z formulářů, povolení a veškeré administrativy duplikáty a triplikáty. V tomhle městě bez povolení, registrace a vyplnění nemůžete dělat vůbec nic. Vypadáte špatně, co se děje? Nic se neděje, cítím se šťastný a poctěn, že mohu být funkcionářem. Jednoduše se usmívám, nevidíte? Jo, chápu. Povolení, Oda. Registrace a vyplnění? K čemu? Co je to za otázku? Pokud něco není řádně schváleno, registrováno a vyplněno, neexistuje to. Díky naší pokud práci něco není existuje ve svých. My funkcionáři jsme naprosto nepostradatelní. Kdo jste a co děláte? Jsem fu... Dobře, vidíme, už jsme to se zeptali. Můžeme vyrazit do výru velkého města, a pane, během 5 vteřin nám určili práci, budu novinářem, reportérem, budu jako Alžběta, s tukanem, v jedný osobě. A nebo to se mnou půjde z kopce. Musím znát, že má hustý hádo teda, ale na robota. Dobrý den, jak se vede? Nikdo nemá víc. Ahoj, já jsem Berto, váš kolega. Už na vás čekám. Jak to jde? Dobře, rád vás poznávám, Berto. Berto. Vítejte v Chiméře. Pojďte se mnou, řeknu vám, co budete vlastně dělat. OK. Žurnalistika je riskantní obor. Tady v Chiméře zajímají lidi jenom sázky na smrt. Veškeré sázení v Chiméře ovládá šílený gambler. Většina zpráv je o pronásledování, závodech, soubojích, o čemkoliv, kde je hodně mrtvých. Ale když jsem přiletěl, říkali mi o nějaké velké databázi, která každého znovu oživí. Jo, tady jde všem jenom o jedno. Mít dost peněz, abyste mohl zaplatit arcibiskupovi a ten vás oživil pokaždé, když umřete. Vůbec vám nerozumím. Velká databáze obsahuje přesnou kopii každého robota v Chiméře. Kdyby na mě teď spadlo piano, za menší obnos budu za pár hodin zpátky. A komu teda musíte zaplatit, Berto? Arcibiskupovi. Ten vede armádu biskupů, kteří se starají o velkou databázi v městském chrámu. Super. Než půjdete do kanclu, stavíme se u kámoše Reska na skládce. Potřebujete loď a on vám nějakou postaví. Skvělé. Se bude hodit. Já právě zkouším svoji úplně novou bitevní loď. Budu jí splácet věčnost, ale stojí za to. Dívejte na tu nádheru. Au, jako bych to postavil spore. Fíha, to je město. Nasedněte a letíme k Reskovi. Letíme k Reskovi. Ty
Vítejte v Cyberkládě. Kláda, protože jenom tak leží, chápete? Jako v lese. Aha. Nic. Dobrý den, je někdo doma? Ahoj. Ahoj, Sputniku, rád vás vidím. Sputnik, první ruská sonda. Detrite, tohle je Sputnik, mimozemský robot z planety C-496. Jak víš, obyvatelé té planety umí přinášet ohromné množství hmoty z jednoho místa na druhé. Téměř vyhynuli, když začali posílat jeden druhého po celém vesmíru. O tom jsem neměl tušení. To nic, Sputnik je hrozně hodný a je skvělý mechanik. Co je tady to za valibuka? Ahoj, Resku, už jsem si skoro myslel, že tu nejste. Tohle je můj nový přítel, Detritus. Jak to jde, prdělo? Je to šéf, právě domů, jsem přijel do Chiméry, pane. Roztomilé město, jestli to tak můžu říct. Chiméra je hromada šrotu, i když jsem viděl horší. Co vy si myslíte o šrotu? No, pane, já jsem sám sebe udělal ze starého železa, takže k němu musím mít vztah. Co si o tom chlápkovi myslíte, Sputniku? Sputnikovi se líbíte a Sputnikovi přátelé jsou i mý přátelé. Jak vám můžu pomoct? Jestli mě omluvíte, mám ještě schůzku a už musím jít. Detritus potřebuje loď, Resku. Pomozte mu trochu, jo? Detrite, zavolám vám hned, jak to půjde. Naschledanou. Musím si promluvit s Reskem, aby mi postavil loď. Nedostupné. Potřebuji loď. Použijte můj konstrukční stroj. Vyberete si díly a přiděláte je. Je to jednoduché. Dobře, díky. Minulý týden mě ale okradli a nezůstal mi skoro žádný šrot ani plány. Najdete tam taky moji nouzovou bitevní loď. Použijte ji, když ji budete potřebovat. Dobrý den. Mladí lidé si dnes ničeho neváží. Povězte mi něco o sobě. Kdysi jsem býval nejbrutálnější žoldák v galaxii. Spolu s kamarády jsme srovnávali se zemí celé planety. A zlaté časy. Teď se žoldáci jen celý den válejí a pijí Merkurium. Za to může arcibiskup a velká databáze. Povězte mi něco o žoldácích. Kromě mě žijí žoldáci na mezigalaktickém šrotišti na druhé straně asteroidu. Zajímají jen dvě věci, pití Merkuria a ničení všeho. Jsou to fajn kluci, ale hrozně zbrklí. Čím se živíte? Já už jsem moc starý na takové blbosti, abych se choval jako chuligán. Tak jsem si zřídil skládku, vykupuji veškeré staré železo a jsem schopen postavit vám jakoukoliv loď, motory nebo zbraně, když mi přinesete plány. Dobře, to zní slušně. Proč nemáte rád velkou databázi? Velkou databázi jsme objevili my, žoldáci, ve staré mezihvězdné lodi. Zjistili jsme, že dokáže učinit roboty nesmrtelnými, ale ten zatracený arcibiskup nám ji ukradl a teď prodává životy, jako by byly jeho. A navíc nedovolí nám, abychom si koupili extra životy, takže jsme smrtelní. Kurník. Jak se staví loď? Lodě se staví podle plánu. Jednotlivé části můžete libovolně kombinovat, pokud nepřekročíte váhový limit. Tohle za vás udělá můj stroj na stavění lodi. Vy přikážete, on poslechne. Povězte mi něco o sobě. Kdysi jsem býval nejbrutálnější. Už jsi říkal. Povězte mi něco o žoldát. Kromě mě. Asi všechno. Tak se půjdeme zjistit, jestli můžeme postavit loď. Tutoriál. Ano. My postavíme novou loď. Kliknutím levý tlačítka pokračuj. Hangár volný. Kliknutím blechá. Novou loď.
Nyní namontujte do lodi motory kliknutím levý pro tlačítko pokračuj. Motory kliknutím nepřeměl, teda motor, zde jsou plány motorů. Motor je namontován do vaší lodě. Nakliknu zbraně, pokračuj. Dělo vulkán vybrána. Všechno jede automaticky, já vůbec nic nemačkám, jenom pokračuju. Trup lodě. Zbrán dělo, standard. Pány. Přidává trupu na lodi tloušťce. Váha. Loď je připravená, to je provod. Uložit a ukončit. Tak, automaticky se mi sestrojila, mám pracu, protože tam jednu vidím. Máme jednu. Máme motory. Máme nějaké zbraně. Máme tlup. Můžu přidávat štít, vlastně trup a váhu. OK. A, nemáme naše první bojové vozítko. Je to teda multivesmírní, ale na město to bude stačit na nákup. Odteď s vámi bude Sputnik všude chodit. Uvidíte, jak je užitečný. Mhm. Mockrát vám děkuji. Přijďte kdykoliv budete chtít, ale varuji vás, jestli sem přiletíte s ukradenou lodí, udělám z ní šrot a nebudete zaparkujete. Nechci mít žádné problémy s policajtama. Nebojte, to chápu. Budu parkovat vzadu. Co, poletíme? Nazdar, kámo, já jsem šílený gambler. Ty mě neznáš, ale já tebe jo. Stav se u mě a hodíme řeč o kšeftech. Říct se žlutou šipkou na radaru. Dobře, mám nějakou mapu. Panové, to je brutální. Tady celý kyberměsto. A jít tam proti směru. Staví mě někdo. Mají kanon. Tak, nevím kudy. Kudy se doplácám, když do té sypce, uvidíme kam mě to pustí. Celý rok hrál Mass Effect a přesouvá se z jedné lokace do druhé. Já tam nedoplavu. Čurbo. To jsem zase já, gambler. Měl by se tady u mě stavit, jak nejdřív to půjde. Za žlutou šipkou na radaru. Ano. Vidím za žlutou šipkou, mám tady pej. Já nevím, co je nějaký křídla. Jsou to cajky nebo tak něco? Já nemůžu. Nahoru už to vejš nejde. Božské, je nezlobte se, a někdy jsem se tímka dostal. Jo tady.
Stále čekám, že se za mnou stavíš. Následuj žlutou šipku na radaru. Počkej. Jo. Máte, s kým jsme zaparkovali. B. Aha, tak to bude jaký park ještě asi. Jo, on mi ho může automaticky asi opravit nebo vylepšit nebo... Váně nemluví, prckel. Jdu pětě k nějakému šilenému gamblerovi, OK. Být. Má se koroze a zapomnění stát naším nevyhnutelným osudem na konci věků? Proč chvěje se má mysl pohledem na tento nezvratitelný důkaz? Kéž bych jen mohl dotknout se na chvíli věčnosti a pochopit. Zdravím, Détrite, už na tebe čekám. Slyšel jsem toho o tobě spoustu, co jsi přiletěl do Chymé. Na nic nemáš. Vůbec se mnes nemáš. Rád vás poznávám. Co to máte s očima? Já jsem šílený gambler. Kdysi jsem se sázel o cokoliv, s kýmkoliv, kdykoliv, ale celý den někam lítat bylo vyčerpávající. Tak jsem si vymyslel způsob, jak sázet, aniž bych musel někam chodit. Chci to vyzkoušet na tobě. Říkám tomu šílená sázka. To zní dobře. Co to je? Šílené sázky jsou malinkaté úkoly, které ti pošlu do deníku. Za každý určitý počet vyhraných šílených sázek dostaneš přístup k super šílené sázce. To zní zábavně. Teď chci, abys se svojí lodí zničil dva smrduté policajty. Ber to jako zkoušku. Jestli to zvládneš, dám ti plány na rojové rakety. Celkem působivá zbraň. A kdy se dostanu k těm šíleným sázkám? Zavolám ti, až budu mít nachystané první tři. Nejdřív chci vidět, jak si povedeš v boji. Kde jsme asi se dali na dráhu gangstra? Rado šílenému gangstrovi mám zničit dvě policejní lodě. Nedostupno, nedostupno. Líbí se mi tvůj účes. Mně taky. A teď běž ven a zlikviduj dva policajty. Líbí se mi tvůj účes. Mě počkej, taky. Počkej, a teď běž ven a zlikviduj dva policajty. Hele, teďka jsem se přestěhoval. Zrovna jsem dostal práci a ty chceš, abych došel někoho sundat? Já mu nevím, nejsi se zrovna nejlepší klapcik ve městě. Vaše tvář je mi povědomá, chlapče. Já byl v televizi, ty soutěži. Jsem policejní šéf města Chiméry. Byl jsem zrozen, abych se ujal tohoto úřadu. Jsem nejvyšší, nejlépe vypadám a jsem i nejchytřejší policista na celém asteroidu. Mohl bych se proletět v jedné z vašich lodí? Ha, to nejde, chlapče. Naše lodě mohou pilotovat jen zkušení policisté. A to vy určitě nejste. Proč jsou zde policisté tak hrubí? Nejsme hrubí, ale někdo musí udržovat právo a pořádek. Kdo jste? Jsem policejní šéf města Chiméry. Byl jsem zrozen, abych se ujal tohoto úřadu. Jsem nejvyšší, nejlépe vypadám a jsem i nejchytřejší policista na celém asteroidu. Tak, jest to z něj asi nedostanu. Data, v tomto komunitě nejsou žádné zprávy. Tak, teď si můžu necháme chvilku spočívat. Taká diskuška. On utek. Dobrý den. Co pro vás mohu udělat? Kdo jste a co děláte? Jsem funkcionář, pane. Zpracováváme data, abychom mohli vytvořit z formulářů, povolení a veškeré administrativy duplikáty a triplikáty. V tomhle městě bez povolení, registrace a vyplnění nemůžete dělat vůbec nic. No, já bych řekl, že podle vzhledu máte určitý kategorický nějaký zařazení. Tak proč děláš ta dnešnici utyče, pane funkcionář? Vypadáte špatně, co se děje?
Nic se neděje, cítím se šťastný a poctěn, že mohu být funkcionářem. Jednoduše se usmívám, nevidíte? Dobrý den. Ať vás provází velká databáze. Půjde o ty databáze. Jednoho Silverhanda. Dobrý den. Bude mi potěšením vám posloužit, drahý spoluobčané. Co to děláte, pane? Jsem starosta Chiméry, dělám kampaň. Vysvětluji lidem, proč by mě měli volit. A proč bych vás měl volit? Ano. Protože všichni ostatní kandidáti jsou bastardi. Jsou to nekompetentní, hrubí, slizcí, oportunisté, kteří se přiživují na úkor občanů, zatímco já jsem robot v nablízkané zbroji postaven jen z dílů stělesněné robotické dobroty. To dáme do novin na titulky, 2x2 metrů obrovský titulky. Starosta si věří, jde do toho na plný spolupáru. Co pro mě uděláte, když vás budu volit? Spoustu věcí. Tak například můj dobrý přítel, šéf policie, by se postaral o jakoukoliv vaši záležitost s kýmkoliv. S nepřáteli, dlužníky, tchýní. Mít starostu se asi vyplácí. Co to děláte, pane? Jsem starosta Chiméry, dělám... Dobře, dělej si, co chceš, pane starosta. My máme jít semka. Ježišmarja, my jsme se upsali k tomu, že budeme zabít policisty. Tvoje dva cíle jsou označené žlutými šipkami. Leť za nimi a sestřel je. Jakmile je zlikviduješ, vypadne z lodi munice, železo nebo prachy. Seber je, než to udělá někdo jiný. Já tomu rozumím dobře, že já mám u sebe asi kvadlo kanón a musím jít vykonit dál. No to nesledujte, vůbec nebudu vidět, odkud to přišlo policajt. My jsme rozdělili do první kamery. Ale já nemám pádu, jestli to umí stoupat nebo ne. Zločinec odhalen, za ním! Nehybej se. Jste velmi schopný, ale já jsem lepší. Zdrhá. Pak není sranda, ale to jen zaměřit. Dobře, tak. A teď toho druhého. Hele, on si přiletěl. To je on, to je on. Jsem vám fatál. Co bylo? Já se vrátím, k***i! To se nedá, pozor, nejde po mně nikdo, že jo, nestřílí po mně nějaký. Super! Pošlu ti plány na rojové rakety. Můžeš si můj zbraň namontovat na všechny svoje lodě. Dám ti vědět, až budu jít pro tebe. Šílené sásky, čas! Jsme vaše, co mizíme, pryč! Po mně tady ti už je, já jsem tady udělal bordel. Můžete si přijít nechat přidělat novou zbraň. Říďte se symbolem klíče na radaru. Můžeme vzít. Hej, čekám na vás u šéfa v kanceláři. Jedím městskou trubkovou dopravou označenou žlutou šipkou na radaru. Leďte jak rychle chcete, jste v pasti. Učak jasiny, wanna be tu 38 kuklárko, aaaaaa. Tu se těla dostali, lásko. Já jsem zabil palce, děláme. Tak, pán nám slíbil tady nějakou... odměnu, když se za ním stavím. Dobrý den. Mladí lidé si... Pověste mi něco o... Když jsem byl...
plazmový kanón. Lepší. Vy mi levý odmontujete dělo vulkánu, to nechci. To nevím, co myslel tím. Můžu si zvýšit troub, zvedneme mu tam 150, nebo pane, dáme si tu 150. Tak, jsme si vylepšili lot, asi nevím. Musím se jít do redakce sejít se šéfem, to je vzrušující, dáme a panové. Hned první den z Outsidera, z Underdoga. Hned jsem se dostal na les post Soulgeal. Hej, čekám na vás u šéfa v kanceláři. Je to městskou trubkovou dopravou označenou žlutou šipkou na radaru. Dobře. Jo, jsou tady... OK. Ty šutěky na nás nespadnou, že ne? Tam je nějaký serový pole, nebo... Pohybujou. Taký vesmírný gangster ghost. Co je to tady? Nejsou žádné zprávy. Aha. No to je metro, my jsme přijeli metrem. Najdete mě podle úkolové šipky? Můžete se taky zeptat policajta a on vám ukáže cestu. Dobrý den. Vidím všechno, všechno! Dobrý den, kdo jste, jestli se mohu tázat? Já jsem policista, slize. Jsem oko, které vidí vše. Udělejte cokoliv nezákonného a já se to dozvím. Co myslíte tím nezákonného? Krádež peněz, rušení ostatních, vydávání se za jiného robota, ničení cizího majetku, zdržování se v zakázaných oblastech. Však to znáte, normálka. Normálka. A jak se dozvím, že po mně jdete? Jestli uděláte něco nelegálního, pojmeme podezření a přijdeme se přesvědčit, co se děje. Když vás uvidíme, půjdeme po vás a naše podezření postupně naplní tu dlouhou rysku na pravé straně obrazovky. Jakmile se ryska plná, spustí se alarm a na vás se vrhnou ozbrojení policisté. Wow, to zní jako super den. Takovej piknik se známými přáteli. Dobrý den. Dobrý ještě den. Jsem dnes neskončil s prací. Jste dvojka. A vy, kdo jste vy? Jsem sestra. Chcete, abych vás na chvíli vypnul? Sestřičko. Čím se živíte? To je otázka. Když některý robot skolabuje nebo se zblázní, vyresetují ho úderem kladiva do hlavy. Shledáváte mlácení lidí do hlavy zábavným? Ano, samozřejmě. Je něco špatného na tom, když vás vaše práce baví? A mimo to jen poslouchám příkazy. A vy, kdo jste vy? Jsem sestra. Chcete, abych vás na chvíli vypnul? Čím se živíte? To je otázka, když některý robot... Klič. Dobrý den, kamaráde, jak se máte? Ztraťte se! Nejste na policistu příliš malý? Nejsem malý, ale krátký. To díky naší velikosti se policisté dokonale vejdou do mechanických exokoster, které ničí ty, kdo porušují zákon. Mechanických čeho? Udělejte cokoliv nelegálního a uvidíte, co mám na mysli.
Byl byste tak laskav a ukázal mi, jak se dostanu na místo označené na mém radaru? Jistě, pojďte za mnou. Mě tam bude zdovede. To je hustý. Ty můžu říct. Dobrý den. Baterka. Dneska je ale krásně. Je. Kdo jste? Jsem Svorka. Ale protože Sývačka. Už nikdo nepoužívá papír, nemám co spínat. Říkal jsem si, co asi Svorka dělá bez papíru. To já taky. Trávím čas tím, že chodím z jednoho stolu na druhý, pro případ, že by se někde našly nějaké papíry na sepnutí. Kdo jste? Jsem Svorka. Já jsem Svorka. Dobrý den. Ještě jsem dnes neskončil s prací. A vy, kdo jste vy? Jsem sestra. Chcete a... Dobrý den. Zoufale toužím po pár listech papíru. Kdo jste? Jsem Svorka, ale protože už nikdo nepoužívá papír, nemám co spínat. Dobrý den. Co pro vás mohu udělat? Dobrý den. Co pro vás mohu udělat, pane Détrite? Kdo jste a jak znáte mé jméno? Jsem bankéř a bankéřovu zraku nic neujde, pane. Víme všechno o všech. To je naše práce. Myslím, že mám něco, co ti patří. Perský princ. Je moc hezký, že jsi zašel na kafe a na čaj. Sušenky. Jmenuji pane ten vezír. Má hlas jak... Dobrý den. Vždy k vašim službám, pane Détrite. Jinak, jestli jste to poznali, tak stoprocentně tady našeho modráčka mluví... Petr Strnad, teď se omlouvám, mě to fakt vypadlo, ale náš hrdina je opravdu Petr Strnad a Petr Strnad je v české verzi princ Perzie. Dobrý den. Ještě jsem dnes neskončil s prací. Dobrý den. Musím důkladně vyčistit své kladivo. Dobře. Dobrý den, kamaráde, jak se máte? Zdraďte se! Tak, pan už mě někam odtáhl, ale... Já jsem jim odtratil, pan policista odešel, já jsem se začal zakeckávat. Moc jsem se neuvědomil, kde co kde pije. Ta fotka je falešná, i to pozadí, i to dítě. Neptejte se. Na to přijdete, dostanete sudba. Dobrý den. Vždy k vašim službám, pane Détrite. Nazdar, Kemo. Dobrý den, Berto. No, teď vás představíme šéfovi, nebojte, je to sympaťák. Ráda vás vidím, Berto. Pojďte za mnou, prosím. Ani se neobovažte se na ně takhle před šéfem dívat. Jsou zasloubení. Tak dělejte, jdem. Já nemůžu vlastně chodit, protože jsem stuhnul. Čest, šéfe. Tohle je Détritus, ten nový reportér.
Skvěle. Jak se vede, chlapče? Odkud pocházíte? Dobrý den, pane. Jsem z vesmíru, abych byl přesnější z... Z vesmíru? S váma je sranda. To se mi líbí. Vsadil bych se, že už se třepete na první úkol. Jistě, už se k smrti nudím. Tady nebudete mít šanci se nudit. Běžte do skladu a Betty vám dá fotoaparát. Běžte napřed, já za vámi přijdu do skladu. Dochází nám zásoby. Už mám poslední foťák. Ten, co nikdy nikdo nechtěl, musí vám stačit. To je nádherný foťák, nesmírně se mi líbí. To jsem ráda. A teď musím jít. Šéf se s vámi za chvíli spojí a řekne vám, co máte dělat. OK. Hej, vy! Tady, jsem tady, na stole! Vy umíte mluvit? Jmenuji se Sebastian. Vaše slova o mě mnou velmi pohnula. Lidé si většinou takového starého foťáku ani nevšimnou. Vy nejste starý, ale starobilý a jste velmi zachovalý. Opravdu se mi líbíte. A tak vám dám dva dárky. Pozorně naslouchejte. Jsem už příliš starý, abych šel ven a dělal fotky. To už pro mě není. I když bych chtěl, nemohu jít s vámi. A jak mám tedy fotit? Jednoduše umístíte prst zde a já do vás přetransferuji svůj fotografovací program. A je to. Odteď můžete fotit. Dobře, co je ten druhý dárek? Veliké tajemství. Už jste slyšel o velké databázi? Jistě, je to stroj, který oživuje roboty. Program, který jsem vám právě předal, není jenom na focení. Umí se rovněž nabourat do VD a dostat se k obrazu každého robota. Přilepí ho na vás a vy získáte jeho vzhled i vlastnosti. To zní zajímavě, zkusím to. Ukáži vám, jak to funguje. Nejprve potřebujete nějakou energii. Tu získáte zničením ozbrojených policistů, kterým ukradnete nukleární baterky. Já tady jednu pro vás mám. Běžte si pro ní. No, jdeme hledat tady nukleární baterku. Nukleární baterii. Dobrý den. Jsem studna robotické moudrosti. Já jsem studna vědomostní Metal Gear Solid a Mass Effectu. Má bej. Povězte mi, o čem je všechno to kopírování osob. S programem, který jsem do vás nainstaloval, můžete kopírovat nebo přepisovat kohokoliv. Pokud chcete někoho skopírovat, potřebujete se napojit na terminál velké databáze a odpojit jeho kopii. Pokud chcete osobu přepsat, musíte se dostat do její blízkosti a spustit program. Vaše kopie zničí tu jeho. Tak či tak získáte fyzické schopnosti i vzhled dotyčného. Mohu být kým chci? Vlastně ne. Žoldáci ve velké databázi nejsou registrováni, takže se nedostanete k jejich kopiím a nemůžete se proměnit ani v šéfa nebo kopečka, protože jejich kopie jsou chráněny heslem. Kde je kopeček? Kde je velká databáze? V chrámu. Vnitřek velké databáze je paralelní vesmír, vytvořený jí samotnou. Tam jsou kopie všech. Celou oblast hlídají ti nejlepší bojoví biskupové v lodích, aby kopie případně ochránili. A proč to udělali? Nemám tušení. Snad v něčem jedou a chtějí se ujistit, že jejich kopie nikdo neukradne. Je to velmi zvláštní. Povězte mi, o čem je všechno to kopírování osob. S programem, který jsem do vás nainstaloval, můžete kopírovat nebo přepisovat kohokoliv. Pokud chcete někoho skopírovat, potřebujete se napojit na terminál velké databáze a odpojit jeho kopii. Pokud chcete osobu přepsat, musíte se dostat do její blízkosti a spustit program. Vaše kopie zničí tu jeho. Tak či tak získáte fyzické schopnosti i vzhled dotyčného. Takže je to jako věc, asimilace, ale musím ho zabít. Zničit, destruendo. Tak nic mi toho nenabízí, no, otázky. Tak, my máme teda fotkák, jdeme asi nějak fotit. Tam selfiečko ve vaně. Musím vyzvednout nukleární baterii.
Velká databáze. Nemám přístup k VD. Ahoj, maličkej. Už věčnost jsem nic nesepnul. Ne, tady. To je tak kouzelný. Pustíte mě dál, že jo, paní sekretářko. Ale vatapka. Dobře, energetická podpora naběhne až za pár minut. Potom tuto energii budete moci využít k připojení na velkou databázi a transformaci sebe sama v někoho jiného. Jehož schopnosti následně budete moci využít. Bavte se! Detrite, tvoje první šílená sázka je nachystaná. Hned mi zavolej z komunikátoru v tiskové místnosti. Dobře, šéfe. Musím za šíleným gamblerem a pro mě první šílenou sázku. Já jsem vlastně neřekl, že jsem šílený robot. Jo, to je jak v mateřské školce takový to počítadlo. Tady umí kvadrilionu výpočtu za vteřinu ty vole, ale mají na klávesnici jenom 5 buttonů. A jsem tady. Vidím, že ti ta tržka Sebastian dal svůj program na hacknutí velké databáze. Mě ho nikdy nedal. Nepochopil jsem ani slovo z toho, co říkal. Mám baterii a myslím, že to má něco společného s tím, že se můžu měnit na ostatní a brát si jejich schopnosti. Dobře, dobře. To si můžeš vyzkoušet při první sázce. Nejdřív chci, aby ses napojil na Berta a proměnil se v něho. Musím nejprve dokončit první sázku od šíleného gamblera, ten chápek je šílený. Takže bych měl udělat, co říká. Stav šílených sázek můžu kdykoliv zkontrolovat na červené stránce v deníku. Pokaždé, když splním úkol, dostanu přístup k super šílený sázce. Jste splněné následující podmínky. Přeba Bertovu kopii, použít terminál, který se proměně Dietrida, porazit kupečka v závodě. Nemáte u dneska žádné nové plány. Udělat, co po mně chce udělat. Promiňte, potřebuji vaše tělo. To je sranda. Běž k Bertovi a proměň se v něho. Řiď se s žlutou šipkou na radaru. Právě jste přepsali jinou osobu, což je nelegální. Nelegální je u nás ilegální, jo, děti, je to to samé. To se nevykacáte. Nebo to implementuje zničení oné osoby. Policie ví, že je kdo a kde jste. A strekujou mají čipa, vole. Pozor oné osoby, mějte na paměti, že každé přepsání spotřebová v energii. A nějakou tu dobu trvá, než jí znovu doplnit. A takže je to schopnost, buffer, musím se počkat. Musím zdrhat ty vole někam. Jo. Ty vole, já jsem někam. Teď se dostaň k terminálu velké databáze označenému na radaru a proměň se zase v Detrita. Bacha na strážníky, jejich skenery poznají tvoji proměnu. Ztratili jsme ho, vraťte se na své posty. Metal Gear Solid je někde time's up, někde vypočet. Velká databáze. Já si můžu zvolit baterku, biskupa, oslíček, šéf bankéřů, šéf policie, Berto, Betty, funkcionář, pozorovat obvinuje, když uvidíte někoho v hledáčku, si jde prostě tačítko.
Zakřivuje čas. Uvolně ničou sílu. Krká. Kradou více než jednoho robota najednou. Slepující paprsky. Skáče. Můžeme vidět, že někdo krade. Můžu omráčet někoho kladivem. Vyžaduje peníze, když uvidím někoho vyhledáčů. Pořeže. Chcete-li zahájit, soukci. Poslední část téhle šílené sázky je závod. Tak, bojový závod. Najdi kopečka a vyzvi ho, než začneš, zavolám ti. Tak máme se byli účastnit závodu. Hej, sombrero. Vy jste asi pěkný slimák. Vsadil bych se, že vás v závodě pokořím. Ale obíhá tě za tohle bych vám normálně nakopal prdel. Ale dneska mám dobrý den, takže vaši výzvu přijímám. Hra nebude slušná, jasně. Pro vítězství v závodě musíte pozbírat určitý počet bojových dříve než vaši soupeři. Umístěno boj označte modrou šipkou nebo hangar nezavrátel. Závorkami na hůdu, pokud se spustí alarm závodu je zrušená, jste prohra. Okay. A tady pokud mám kvazi kanon 5K. Závod, vyhrál si sázku. A nenechte mě čekat, č***ci. Cože, prosím? Ale ta hra má být pro děti a tady... Ty vole, ale kamo, Disney si dovolí jeden fuck na film. A ty to tady takhle sázíš, takový bomby, vole. Space závodem a ponebujeme se účastním Most Driveru. Most Wanted. Jste minulo. A ta paká minivota, sleď. Tady bych ho sestřelil. Mám ho. Nul. Ale je můj. Ještě koníčko. Jsem prosím. Někdo předá plen vyhrál. Nebo. Myslím, že se tu odřemlá. Jo, určitě tu odřemlá. Jako chudák 12, jo. Zavolej mi z komunikátoru označeném na radaru. To nejde udělat 360, ale... Tak, máme doletět někam tam. Od této chvíle už nám za další životy budete muset platit, chlapče. Ale takže ne. Buďte opatrný. Moje víra v Kyberbox tvoje věčná. Dáte mi lepa zdarma? Kde já? Prvé s tím řídím, teprve první den. No, tady. Vypadá to poprovský. Vyhrál jsem! Když budeš chtít a schopen zkusit první superšílenou sázku, stav se u mě v doupěti. Ujišťuji tě, že výhra stojí za to. Jako předkrm ti pošlu plány na jednu z obchodních lodí i s motory. Hej vy! Přestaňte poslouchat toho šíleného gamblera, nebo vás vyhodím. Váš první myslím. Úkol je jít do chimérského chrámu a udělat rozhovor s arcibiskupem. Ta tlustá koule bude mít týdenní kázání. Nenechte si ho utéct. Nesnáší novináře. Okay.
Musím do chrámu udělat rozhovor s arcibiskupem. Můžu proletět městem? Lodí nebo jet veřejnou dopravou přímo? Pardon, do chrámu. Nasledněte do lodi a jete Gumbro a doupěte. Nasledujte pouknovou kartu na radaru. Gambler na vás čeká na super šelnou sásku. Jdete ji vyhrájete. Získáte vylepšení přesnosti vulkánu pro všechny své lodě. OK. Nemáte řezníka nové plány. Tak, můžeme buď herní kartu, tuning a tak dál. Asi. Dostali jste plány na loď, můžu ochvět motory, můžete jít. Tak já zatím budu, tady je něco jako veřejná doprava. Já budeme pokračovat asi hlavním úkolem. Jestli to někdo sleduje, tak já chci říct, že ty hry nekradu, že je zachraňuju. Co to bylo? Já jsem něco zebral, já jsem něco ukrad tady. No prdele, dostávám kotel jako praska. Já tady vlastně nemám co dělat. Použijte všech svých zbraní, abyste přesvědčili lidi, že potřebují spousty dalších žen. Dobře, amazing. Jsem někde viděl. Je symbolem toho, jak moc milujeme velkou databázi. Velká databáze vyslyšela naše modlitby. Bedlivě jsme ji střežili už od doby elektromagnetické, Dobrý den, pane. Předpokládám, že jste chimérský arcibiskup. Neměl jste právě proslov? Jo, to je nahrávka. Mluvení na veřejnosti mě opotřebovává. Můj lékař mi předepsal klid, tak to dodržuji. Kdo jste a jak jste se sem dostal? Jmenuji se Detritus a jsem novinář. Mám s vámi udělat rozhovor. Budete muset přijít později. Jsem zaneprázdněn. Ven, ven! Prosím, nechte mě s vámi udělat rozhovor. Pochopte, je to má první práce. Nenaléhejte, nebo zavolám policii. Hubatý mladíče. Tak já půjdu, ale vy ve skutečnosti neděláte nic důležitého, že ne? Má trpělivost je u konce. Vypadněte hned. Chimérský arcibiskup byl dnes ráno nalezen mrtev. Vláda se domnívá, že šlo o zabití. Zdá se, že arcibiskup byl ve vířivce s horkým lubricidním mazacím olejem, když někdo přivedl onen olej k varu. V Chiméře by něco podobného obyčejně nebylo považováno za důležitou zprávu, nebýt skutečnosti, že z velké databáze byla zároveň ukradena arcibiskupova kopie. To znamená, že arcibiskupa není možné oživit. Prosím, cože? Šéf chce, abyste nafotil fotky té vraždy, dokud můžete. Okej, už jdu. Policie vás do chrámu nepustí. Budete se muset proplížit a udělat fotky, jestli vás chytí. Radši utečte. Já jsem byl FBI, internetivná secret service agent, tak něco. Vládnu, ale se někam proplížit, myslím ti, kámo. Dobrý den. Co pro vás mohu udělat? Vy jste Betty, že ano? Správně, jsem hlasatelka a reportérka. Berto mi říkal, že vy a šéf jste jaksi zpříznění. Berto je hodný kluk, ale spoustu věcí bere moc vážně. Miluji šéfa, jako by byl můj otec. To je vše. Dalo by se říct, že v mém životě není žádného robota. Chápete, co myslím? Takže já jsem Tony a ty... Povězte mi něco o šéfovi. Je to skvělý robot, to bez pochyby. Je to silná osobnost. Už překonal spoustu překážek. Aby dostal, co chce, udělá cokoliv. Ostatní šéfové v Chiméře ho nesnáší, protože ví, že je z nich nejchytřejší. To je otázka výpočetní paměti, ramek. Vy jste Betty, že ano? Správně, jsem hlasatelka a reportérka. Berto mi říkal, že vy a šéf jste jaksi zpříznění. Berto je hodný kluk, ale spoustu věcí bere... To mluvám. Tak, aktuálně máme
teda musím do chrámu a vyfotit arcibiskupu vraždu. Policie ale chrám obsadila a raději bych se měl proměnit policistů, aby mě nechytili. Nemůžu mluvit. Stoj, stoj. Co po mně prachy, já nevím co, mám 13 let a nevím, mě do prdele. No to je policení šikana, já tě budu žalovat, vole. 3-3-0-5-15, vole, vidím tvý čísílko, vole. Chci jdu za pičkám, vole. Jo, takže musíme metrem někam ven, musíme zpátky do krámečku. Dovolení kolegu. Pamatujte si, že chrám je kvůli vraždě uzavřen. Dovnitř mohou jen policisté. Vám něco řekl, že jsem miloval hry od Kojimy. A nějakýho pána, než bych byl teda nechutí, ale miloval jsem pána, který se říkal Clancy. Už nemůžete děti dneska znát. Ha, se tam někde zůstane, vole. Dobrý. Super, jak to zasek. To je vstup odepřemu. Dobrý den, mohu vstoupit? Vstup odepřen. Vstoupit mohou jen malí policisté. Je, kurva dráha. Vy ani hnou! A držu bu. Vyjděte ven a nic se vám nestane. Jste minulost! Já malej, ale kurva šikovkej. Kurva, jaký mám buty, co vole, ty má pěti nožičky, pomalé. To ta není stapěné, vole. Blokujete veřejnou dálnici, budete zničen. Policie, zničte toho zločince. Policie, pomoc, vidím policie, zničte toho zločince! Policie, pomoc, vidím zločince! Jim neuteču s těma meny nožičkama. Nemá smysl se bránit! Jděte k čertu! Blokujete veřejnou dálnici, budete zničen! Je páchán zločin, zničte pachatele! Oni o mě ví, protože jsem to viděl. Vyjděte ven a nic se vám nestane! Policie, zničte toho zločince! S nimi neudělám vůbec nic, vole. Přijděte, bastarde! Nemá smysl se bránit! Všem jednotkám, zničte zločince! Tady, je tady! Je páchán zločin, zničte pachatele! Píče, ten se mě drží jak finančák, vole. Ale já absolutně nevím, kam jdu teďko. Jo, prkínka! Počkáte, ta šipka najednou úplně vystřelila úplně jinam. Thank you.
ztratil. Co mě všimnout nevím. To nebylo na mě. Krát nebo co? Běž, ale mám nevím. Kde to začíná bavit, ale... Tak, já jsem se někam dostal k jmenu Bjorijan. Ale nechceš mě backal? Dobrý den. Musím důkladně vyčistit své kladivo. Užili fotografie na místě činu, ale u mě nějak... Ači půjdeme. Velmi dobře, máme fotky. Okamžitě to zveřejníme. Nedejte na vzhled, schoval jsem pro vás zprávu. Použijte radar a najděte ji. Mám najít zprávu od zádného hlasu. Snake, you can call me Deep Drew. Bacha frére, vole, že mi to zmizí prachy, vole. Můžu. Bych se rád proměnil na sám sebe. Hladný. Jo, my jsme potřebovali jako vstup, jestli to chápu dobře, tak jsme potřebovali jenom čistě jako pro vstup. Kvůli fotografiím. Tak. Pojď, putníku. Detour. Jak se jmenujete? Můžete mi říkat hluboký hlas. V chyméře se děje něco děsivého. Arcibiskupova vražda není to. Já to vzdávám, trestně. Já si myslím, že vy jste ten pravý robot, který by měl zjistit, co se děje. Arcibiskup byl zabit organickou bytostí, které říkáte člověk, že? Po celém místě činu byly stopy. Možná, ale policie nejdůležitější stopy vzala ještě dřív, než jste přijel. A co mám tedy dělat? Najděte policistu jménem Ficus. Byl to první, kdo se dostal na místo činu. Získejte si jeho důvěru a on vám řekne, jaké stopy našel před vaším příchodem. Domluvil jsem vám schůzku. Policisté se rádi ukazují v televizi. Cítí se pak důležití. Čeká na vás v budově tisku. A jak si můžu získat jeho důvěru? Improvizujte. Vypadáte chytře. Hej! Čeká tady na tebe super šílená sázka. Mrkni se na červenou stránku do deníku. Potřebuju mluvit s policistem Fičusem. Musím tam jít jako Dietritus, protože na mě čeká v budově tisku. Fičus, ano, v pohodě, Dietritus, směra. Já se jen do lodi Alite, do Gamblerova doupěte, následujte pokrovou kartu na radaru Gamblerova. Čeká super šílená sázka, jestli se vyhrajete, i vyhrajete. Získáte vylepšení přesnosti i vulkánu pro všechny. Za lodi. Dvě nové plány. Mhm. O 13, já nevím, co to znamená. Dáme, pane, tohle je budoucnost, to je Tesla. Já nepotřebuju. Jo, dvě ruce. Tak já jedu na úkol. Zatím tu netvrt nebudu. A co se stane? Až budu mít nějaký prachy, nebo tak se popovídám, co to je. Kam že bylo tu? Já si říkám, že tam netrefím. Co to za oko? Nějaká
golfový míček s ksichtem. Nechtěl bych to říct, ale asi feministický ženský obličej. To jsou věci. Počkej, já jsem se úplně ztratil, ne ty. Ale tím rozdíl. Už to je díra. Acha. Tak je to samé Magor v tom protisměru. To za kolem ti stálo. Zpráva budova tisku. Čili jsem tam nemohl doletět normálně. Tady pán by si přál. Dobrý den, já jsem Detritus, reportér. Omlouvám se, jdu pozdě. Nesnáším čekání, tak se ptejte! No, víte, tohle je spíše takové hlubší interview. Veřejnost si zaslouží obraz Fikuse jako skvělého policisty, chápete? Musím vás lépe poznat, spřátelit se s vámi. Vy chcete být můj přítel, to je snadné. Mám pár úkolů, pomozte mi a budeme přátelé. To je super. Jde přímo k věci, to je borec. Jaký je můj první úkol? Zbavit se bankéře Plechuse. Ta svině si právě vybrala můj dluh a nechala mě bez halíře. Musíte ho osobně odstranit a sebrat mu šek, který jsem mu dal. Vím, že je tady, v téhle budově. Dobrý den. Zneškodněte Plechuse a přineste mi šek. Dřív se nevracejte. Dobře, takže mám jít zase někoho zabít. Ale on mi teleportoval policajta a vyhrál. Máme z toho baterka, ale po mně nikoho nebude vadit, když si vezmu já zrovna. Jo. Už je? Ne. No velký hry. Hele, ty kradeš, ty svině. Jak ti můžu nahlásit? Mohl byste mi prosím dát Fikusův šek? Dobrý den, Detrite. Vy si musíte dělat legraci. V tomto vesmíru neexistuje nic, co by přinutilo bankéře někomu něco vrátit. Mohl byste mi prosím dát Fikusův šek? Dobrý den, Detrite. Stoj! Stoj! Vy si musíte dělat legraci. V tomto vesmíru neexistuje... Sorry. Tak jsem to zvám moc nadprdel. To je. Velmi dobře, vraťte se a já vám dám další Bacha. Úkol. Já mám rychlost risky, ale všechny vyhubím před sebou. A funguje to jako... Ano, jako teleportace v Star Wars, jo? Jako hvězdný pohon. Hvězdný skok. Prostě budu na jedné straně a pak na druhý a... něco stojí mezi tím, tak má smůlu. Přesně takhle to funguje, protože... Abrahams. Stoj! Stoj! Pane, nejdu zůstat, co stoj! Skapido, prom. Jdu půjde. Já když tu jde, já můžu to rychle cestovat, nebo. Jenom po určité chvíli, jestli mi to dočte. Taká schopnost, každý asi svojí. To malýho robutka to nešlo, policajta právě. Co nahoru ne. Jo, dobře, snad. Tady je to vzácný vesmírný lobby. Jaký je druhý úkol? Můj kolega Multiplus je nafoukaný hňup.
Myslí si, že je neporazitelný. Zapsal jsem vás s ním do závodu. Rozdrťte ho! Vsadil jsem na vás, tak mě nesklamte. Dobrý den. Nemám vám co říct, dokud ne... Musím porazit policistu v multipluse. Všimej si toho, to zákon džungle tady. Jdeme do centra. Jaký čas se tam asi dostal? Pohněte se! Jsme na startovní čáře! I have a fucking no idea how to get on your side. What the fuck you? Where are you? You. Střelil jsem UFO, nebo co to je? Lampa, vole. Kařený osvětlení. Tres, duos, uno, andale! Dělej něco, normálně moc rád zatím. Bezvadný. Tak super, jsme pouliční závodník, lomeno nájemnej vrah, lomeno fotografa. A to mrdám, a to proletím. Nepoletím, je tady ozonová díra, moje. Jaký je třetí úkol? Funkcionář Stupidus mi dluží spoustu peněz, ale má tu drzost mi to zapřít, že prý si nepamatuje. Zaslouží si lekci, a vy mu ji dáte. Zabíjejte ho, až mu dojdou životy. Půjde do vězení a tam už se o něj postarám sám. Trochu mu oživím paměť. Nemám komu volat. Já zabiju tě, stáhnu tě do pekla, tam tě zabiju znova. Kdo zjistí, kdo to řekl, tak má taky dubíčka. Klidně i v záznamu, kde bude fungovat. To vlastně třeba bude. Protože levé tu není ani noha. Tak z nudy, z lálkování, tu šiškpa. Já mám vlastně nějakou hrozně malinkou lodičku. Podete mi to na cestě, na mě ta útočila, skriňáku. Takže budu ty patolí zalku. Tyhle, mám dobrý brzdy. Tak dobrý brzdy. Trochu daleko, trochu blízko, tak to je to. Kurva, došla mi munice. Takže mi hodí, počkáš. Zapíjejte ho, zapíjejte ho, než mu dojdou životy. Myslím, že to vzal. Dám vám co pro to. Zaměřil jsem vás. Jo a jak, asi skrz barák, mají mu hrka, vejte, už jsem nechal to dělat. Kurva,
Ty šišky babu. Kdybych nepovrnul raketama. Hele, jak ses tam... Já mu nic nedělat, bude si život 7. Podívejte, co umí, Drágoro. Vegári, jsem si dával k snídání. Ano, jsou to vegáři, protože já jsem je objevil a jsem píšel to s dlouhým A. Mě pak nemám žádnou munice, tyhle. A nemám čím dobý. Jako normální mít ve stíhačce v jako autě jako automatický řízený střely. Taky pro letě pro munici. Budete litovat, že jste na mě zautočil, sviňáku. Asi jo, no. A co se nebudu připravit na ostrej. Jste stejný pilot jako ty uchyláku, tak seš úplně v prdeli. Tak dost, to jste posral, kur. Zavolal jsem přátelé, teď mě kousek ochutnáte a zjistíte, zač je to holokem. Našel jsem tě, uchylák. Pozice, random down. Kurta, došla mi munice. Vadí, nevadí. Jsem na tom já, 50. Máš jak malý dítě, když se pochce. Podívejte, co umí, Drágoro. Dívá, u mě někdo smůjce. Lacka. Dva životy. Takhle, my tam se jen ukám musí navíc. Ne, ne, odlítej. Dobře, zase nevím dál. Bůste ničí, když ještě jednou, tak máme po bitvě. Budete litovat, že jste na mě zautočil, sviňáku. Já jsem někdo teda 8krát zabil, dámy a pánové. Jenom Bormsík může říct, že se 3krát
úspěšný pokus o sebevraždu. Tak tohle nevím, jak by zhodnotil, ale dobře, půjde dolů přece. Výborně! Přijďte na policejní velitelství a promluvíme si o arcibiskupově vraždě. Přijďte se udat. A ten tady právě rozstříhal pět senáčů. Čeká tady na tebe super šílená sázka. Mrkni se na červenou stránku do dejí. Jednojí koblej. Verzit. Nemám komu volat. Na policejním podomu s policistou Pičusem. Řekl jsem mi, co se stalo s tím chybějícím stopem. Měli bychom plně nějaké šásky. Něco už se upgradeovat můžem. 3, 3, 3, 8. A nechápu, do toho se montovat nebudu. To chtěl zebrat, ne? Kurva, kamžitě. Handman. Dobrý den, mohu vstoupit? Vstup odepřen. Vstoupit mohou jen malí policisté. Ale já tam musím jako normálně, to musím nějak promluvit, ne? Rychle do mě, že si mě všimnou. Dělej, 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 dělej. What the fuck? Ok, tak jsem se tam dostal úplně. Speedrun. Hele, tady někdo rozplit smutej. Někdo se zbavil fikuse, aby se mnou nemohl mluvit. On je sundali. Tajemná vražda. Zavolejte mi z interkomunikátoru označeného. Můžeme tohle nehoda v parlamentní krabice, co byste čekali. Musím si provést se svým záhadným pomocníkem. Joker tady hned pokne. Který má slovní výobraty už nejdou dohromady. Tak já se zase předtělím do sebe. Tak si mohl udělat vlastního robota, to zajímavý. Tady někdo skol čavu, ale to mám věrný. Jsem tady! Naši nepřátelé jednají rychle. Policista Fikus zřejmě věděl něco důležitého, proto se ho zbavili. A jistě, ten policista, co jsem ho našel rozdrceného, ale velká databáze ho již musela oživit. Fikusova kopie byla z velké databáze ukradena, nemůže být znovu sestaven. Naší jedinou výhodou je, že jeho spolupracovníci ještě neví, že je skutečně mrtev. Nevím jak, ale musíte předstírat, že jste Fikus. Dostat se na policii a najít stopy, které vám chtěl dát. Předstírat, že jsem Fikus? To není problém. Sebastian mi řekl, jak se nabourat do velké databáze a přeměnit se do kohokoliv. O tom už jsem slyšel, ale nevěřil jsem tomu. Zaručeně to funguje. Můžu být kýmkoliv, na jak dlouho chci. Neztrácejme tedy čas. Fikus měl schůzku s kolegy. Chtěli lovit funkcionáře. Ukradněte policejní loď a jděte na schůzku místo Fikuse. Uvidíte, co se dá zjistit. Třeba Kardashian. Aspoň na 3 vteřiny. Já se nemůžu zavolat nikoho, ani pizzu, ale...
To co ještě je uchylné bezdomovče. Ukradněte policejní loď, budu vás mít za fikuse. Mám až tam, nebo? OK. Já jsem právě černou letadlo. Jde ty s***lý bastardy sešrotovat, musíme jich dostat 15. A bitva splála. Vypadá, co se normálně to rozbíjí. Je tam kniloha, ale oni mají něco jiného. To je dobře. Vidím CDčko, nebo ne, CDčko. Se, to porusím. Ale padají z nich nějaký věci, jenom mě se nimi stává. No. Vykonavatelem pořádku a státní moci nehovoří. Jeden hippíku, vole, zastav to. Máš 14 lipé, co chci dělat. Jsem rychlejší než vím. Jsem rozbil svýho, nebo co je. 11. Dostaneš ho nebo chceš pomoct? 21, 5. Mise splněna. Chci si s vámi promluvit, fikusy. Uvidíme se na stanici. Pane, bylo mi čas vám myslou. Zítra se uvidíme, Emery. Hej, mám pro tebe tip. Policie ukryla plány na nějaké své lodě na stanici. Měl byste je najít a udělat pár fotek. To je jako vesmírný odpočívadlo, nebo co, jako. Ale komunikace asi může. Nemáme nic. Mě zajímá, jak se to vyvine, dáme panové. Já jdu pokračovat zatím na úkolíček. Já se jdu podívat, co ode mě šéf jde požadovat. Pak bych upravil letiště si. Když to dovolíte, tak asi zajdu podívat, co to. Nebo jestli máme plnit sásky, já se dojdu podívat na, na úpravu. Pak budeme řešit ty. Asi to je pojecení kárů, ale je zajímavý, že furt mluvíme jako normálně.
A vůbec se tu neorientuju, kdybych něco někam chtěl. Tak... Dobrý den! Neotravujte! Čekám na svého dobrého přítele Fikuse, policistu! Tak, to bude muset asi mírný čovat. Já se nikdo nedíval. Krika, až je policie. Ten on, Fikus. Jeho hrobota, to je nezákonné, nikdo vás nepozná, ale pozorovaně vás budou podezřívat i hned, jak vás patří, pokud dovolíte pozorovateli, aby vás prověřil, dříve či později spustí alarm. Mluv se na vás o zbraní čočiřilisté. Dobrý den! Neotravujte! Čekám na svého dobrého přítele Fikuse, policistu! Dobrý den, kamaráde, jak se máte? Cesty! Já jsem Fikus. Ne. 2034. Čau. Nějaké plány u policejní sestry, to jsem si nějak najít. Chce se se mnou setkat Fikus, přítel. Musím se proměnit v policistu a jet na policejní stanici. Jsem policist, ale... Tak jako... Zdejte se a dostane se vám řádného procesu. Víme, kde jste a dostaneme. Smysl je to samý Cajtoš, ale tak jako... Tady je ten zločinec! Blokujete veřejnou dálnici, budete zničen! Je páchán zločin, zničte pachatele! Vyjděte ven a nic se vám nestane! Jsme vaši přátelé, nebojte se! Ztratili jsme ho, vraťte se na své posty! Oni tu dávají duel. Dneska jsi mě pěkně nasral, kámo, prvé za hlavě, to zpřená, to nebylo jenom ze srandy, tady máš babuškem, Dobrý den, kamaráde, já jsem Fikus. Dobrý den, Souboj, Fikus, robotu. Ale že jsme těm funkcionářským sviním dali co pro to, ha? A rozhodně, co se stalo s těmi stopami z arcibiskupovy vraždy? Vzal si je šéf, sám jste to říkal. Jsem si jistý, že za to něco čeká. Jestli je chcete zpátky, musíte ho přinutit, aby vám je vrátil. A jak ho můžu přinutit, aby je vrátil? Šéf hraje každý týden pokra. Koluje fáma, že švindluje, ale nikdy ho nechytili. Kdybyste ho přistihl přičinu, mohl byste ho vydírat a chtít ty stopy výměnou za mlčení. Najděte místo, kde hrají a vyfoťte ho, jak podvádí. Řekněte mi ještě jednou, jak dostat ty stopy. Šéf hraje každý týden pokra. Koluje fáma, že švindluje, ale nikdy ho nechytili. Kdybyste ho přistihl přičinu, mohl byste ho vydírat a chtít ty stopy výměnou za mlčení. Najděte místo, kde hrají a vyfoťte ho, jak podvádí. To je dost seriózně slušný veltrouk na průser. A jo, lopatarka. Baterka, hoši, tady si někdo posral. Tady baterka. Mám full bufferko, protože jste jebavaný buzeranti. Tak, se tady se prali. Dobrý den, mohu vstoupit? Schváleno, můžete vstoupit. Meeting hlavně nečů. Šéf policie. Ano, Krka. Co s ním? Musím ho přistihnout, tak podvádí. To udělám já. On má Joker.
Já jsem to viděl. Čáhá po stůl. Haló. Stoj! Stoj! Dej mi prachy. Stoj! Stoj! Dej mi prachy. My to víme, on se dívá pod stůl, jako. Nehrajete úplně čestně? Chytil jsem vás, jak provádíte. Nejsem nějak schopen vyjít s výplatou. Erm, k věci, kolik chcete za tu fotku? Takže přiznáváte. Arcibiskupovy vraždy. To je úplatek. Zvláštní, jako by dnes všichni chtěli jen ty stopy. Šílený gambler mi za ně nabídl Myland. Prodám vám je za... Dovolte, abych vám připomenul, že mám fotky, jak podvádíte. Mám špatnou paměť. Dohodneme se. Já vám rozbiju držku, vezmu si tu fotku a nic vám nedám. Co mi na to? No, myslím, že nemám zájem. Na to už je pozdě, zlatíčko. No, podle to se je hodně hodně mluvě. Takže šílený gambler chce koupit ty chybějící stopy. Měl bych mu zavolat. Kde je telefon? Jinak vidím třikrát. Přišel jsem, viděl jsem, dostal jsem po tlamě. No takhle, malý jsem vlezl do těch količkových velkých kuky. Aha, tam. Art design mod pěkný. Chimérský arcibiskup byl dnes ráno nalezen mrtev. Vláda se domnívá, že šlo o zabití. Zdá se, že arcibiskup byl ve vířivce s horkým lubricidním mazacím olejem, když někdo přivedl onen olej k varu. V Chiméře by něco podobného obyčejně nebylo považováno za důležitou zprávu, nebýt skutečnosti, že z velké databáze byla zároveň ukradena arcibiskupova kopie. To znamená, že arcibiskupa není možné oživit. To je smůlinka teda. A zápletka na solidní drama. Dobrý den, šílený gamblere. Doslechl jsem se, že se zajímáte o stopy z arcibiskupovy vraždy. Mohu se zeptat, proč? Rád všechno vím. Nicméně nejsem jediný, kdo se o ně zajímá. Někdo jiný mi za ně nabídl peníze. A šéf policie je samozřejmě prodá nejvyšší nabídce. Šéf policie zřejmě není příliš chytrý. Nemyslíte, že bychom z něj ty stopy mohli dostat? Jediný, komu šéf věří, je starosta. A tomu jedinému taky řekne, kde ty stopy jsou. Nebo za ně můžeš zaplatit. Poslední nabídka byla 50 tisíc šrotů. Buď můžeš to vykoupit, nebo ho přimět, aby řekl, kde jsou. To už je na tobě. Dobře, zkusím to. Hodně štěstí. Dej mi prachy. Dej mi prachy. Dej mi prachy. Musím požádat šéfa policie, aby mi dal ty stopy. Můžu je koupit za 50 táců. Ale kdybych je přeměnil ve starostu. Kdybych se přeměnil ve starostu. Stačilo by se zeptat a ušetřil bych peníze. Ale nemohl by se na to vysrát. Když vám to říkat, jde o prdele. Tak, zkusíme, co to udělám. Samozřejmě jako nemám 50 tisíc, to je jako když... Spoiler. Mankind Divided, přijdete za Vasilim a máte si koupit občanku, prostě jako falešnou občanku, abyste mohli fungovat jako v státě, kde prostě je, jo? Tak máte si udělat papíry a chce jenom za vstup 100 tisíc. Jak vás nepustí vůbec vyřezovat ty papíry. Ok. Myslím, že jste 100 tisíc vůbec.
Dej mi prachy. Takže kdyby se proměnil starostu, tak ho musím zabít. By nikdo nesměl vidět. Sám uložím, jestli to takhle funguje. Já jdu za ním a potřebuji 150 taců. Řekněte mi, kde jste schoval ty stopy. Starosta mi přikázal, abych se vás zeptal. Nejsem blbec, trhněte si šroubem! Řekněte mi, kde jste schoval ty... Nejsem blbec, trhněte si šroubem! Všem jednotkám, zničte zločince! Zdejte se... Umím keckal. Starosta schovává za stůl. Blokujete veřejnou dálnici, budete zničen. Ne, sledy, ovej zůstane za stolem, že jsou úplný kreténi. Na místě, ale... Ne. No, tak, musíme nějakým způsobem se přeměnit správnou chvíli za starkosti. Žijeme v futuristickém utopickém městě, dáme pane, vražda nic neřeší, jo? Jenom tak opakuju. Co bych ho vymazal? Definitivně vymaz, jo? Padáky obrovské, jako je. Chata vlastní. Stoj! Stoj! Každý pas uvidí a je to jasný. Stoj! Stoj! Dej mi prachy. A jde za mnou, já mu neujedu. Takhle, já se musím coverovat jak Hitman. Stoj! Stoj! Dej mi prachy. Kde je má policejní eskorta? Pomoc! Raději zůstaňte. Policie, policie, ten zločinec hledí přímo na mě. Kde je má policejní eskorta? Pomoc! Let's get up. Jste minulost! Musím utíct. Blokujete veřejnou dálnici. Sorry. Co? No, když to stačí tam jenom zeptat se ho, co ty o tom myslí, mám čef to plány. Zmizel! Zrušte stíhání! Ta dostaje tušky. Já jsem ho vystřelil.
Aha. Kriplové nabíhají do pastí, který sami staví. Raději zůstaňte tady, synu. Jste minulost! Přijďte, bastarde! Víme, kde jste a dostaneme neštěpný, vás! Neštěpný, policie! Policie! Ten zločinec hledí přímo na mě! Kde je má policejní eskorta? Budu se to dělat palinko. Dobře, jo. Neskladíš to. Stoj! Stoj! Já jenom hádám, že bych si měl počkat, až oni jako dokecají, odejdou a se za ním vrátím a uvedu můj ďábelský plán realizací. Teda v jeho oblečení. Dobrý den, kamaráde, jak se máte? Cesty! Dobrý den. Mohu vám pomoci, chlapče? Co to děláte, pane? Jsem starosta... Jak se taková prolhaná velká huba jako vy stala starostou? Vyzývám vás na souboj. Zatraceně další zákeřňák. Toto bolí. Nuže, nasedněme do lodí a já vám ukážu, proč jsem tu starostou. Nemám hotovost. Berete kreditní karty? Toto bolí. Jak to, že mý soupeři mi nikdy nesahají ani pokotníky? Řekněte mi, kde jste schoval ty stopy. Starosta mi přikázal, abych se vás zeptal. Nejsem blbec, trhněte si šroubem! Kurva, to je dramatický Mass Effect Changelong. No, já ho asi vyzvu na souboj. Já ho zruším, no můžu závodit. Ale nevidím výzva souboj a výzva k závodu. Zkusíme porazit, uvidíme co to. Jak se taková prolhaná velká... Vaši výzvu přijímám, neopatrný mladý muži, ale já nikdy nelétám sám. Zavolám pár přátel, aby se k nám přidali. Vsadím tyto peníze. Nemáte dostatek peněz na sázení, je mi líto. $18,000, $30,000. Nemám hotovost. Toto bolí. Jak se taková... Zatrace... 1000, 3600, 6000. Nemám hotovost, berete kreditní karty? Toto bolí. Tímhle by potřeboval pomoct. Několika proměnný má, který kam a vedou a jestli někde nikam vedou a co druhý. No já je asi jako nevyřeším instantně, oni jako tady budou. Stoj, stoj! Jdou prdá. Dej mi prachy, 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 dej mi prachy. Jo, oni tady asi jako budou, jakože ty jsou prostě daný. Tady budou prostě spolutalkům, dokud se něco nehne ve hře, ale... Dej mi prachy, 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 dej mi prachy. Tak, já mám pocit.
Jdeme vykrát, což je. Any good child, jo. Ty zmrd. Rád si umím karate, vole. Zebra, jako přijdu do banky a už mi mužku boufa. Půjdu přijdu do banky a už to ze mě sypou, vole. Nic dáme, panové, já půjdu asi splinkat. Co to teda funguje? Asi tolik hodin. Tak už jsem tady už dvě hodiny, jak děvka. Nikdo mi neposlal ani jediný posraný donate. Už dvě hodiny jsem tady a nic. A víš co, nikdo tu ani nebyl za tu dobu. Tak, asi ne pro toho, dáme panové, ale já půjdu opravdu spát. Jako ukázka, pokud bude zájem, jako budu pokračovat v této hře, pokud bude zájem, pokud bude vysoké sledování, já si pokusím vyřešit nějak starostu s velitelem policie nějakým způsobem. A pokud bude zájem, tak já budu pokračovat, budu dělat vedlejší úkoly, pokusím se postavit a vylepšit loď a tak dále. Doufám, že se vám teda hra samotná nějakým způsobem líbí, na to ne. Pokud ano, tak se vracejte, dejte mi odběr, ať víte, kdy sám streamu, protože já sám nevím, kdy budu streamovat. Tak se mějte krásně a se někdy u něčeho zajímavý, o co bude mluvit česky. Tak já se aktuálně pokouším dostat do města, abych si dostal někam. To je jedno. Nemáme svoji loď, můžeme příště drifting. Tak, já se podívám pak teda na ty úpravy a tak dál. Ale dneska pak později, abych nemusel takhle streamovat později, tak slibuju, že budu streamovat dřív. Mějte se krásně, no pojďme zase někdy u něčeho, co mluví česky. Pa, pa. Pozdě.